Gratulujeme, vyhraj, vyťaz som golu, tak ako to chutí? Tak v Michalovcach to chutí asi tak dvakrát více, protože je to těžký soupeř, kde se těžko vyhrává. To, co nám v Ružomberku vrátili a jsme rádi za ty tři body. Když si to střídat, když ale vyhrává a tým hostí vo vašich dalších zápasech posledné dobe? Tak já proti Michalovcem z Trnavy hraju poprvé, já jsem tady upřímně ještě ani jednou nevyhrál, takže jak říkám, je to těžký soupeř, kde se lehce nevyhrává a ukázali to. Bylo to těžké moment fyzicky, alebo si se těšil, že jdeš to kopat, děje se ty pravý? Tak chalani se mě ptali, jestli to chci jít kopnout, jestli si na to věřím a já si na ty penalty věřím. Prostě říkali mi, že dávaj pozor, že minule si to kopal doleva, já jsem byl rozhodnutý, že to dávám doprava a jsem rád, že jsem mohl pomoct. Ptal jsem se, jestli byla penalta, že z mojej strany to zase tak moc nešlo vidět, ale myslím si, že tam kontakt byl. Určitě byly důležité, řekli jsme si, že ty dva zápasy teďka, co přijdou a ještě série do doma, bude další trojbodový snad pro nás a dokážeme se tabulce vyše postavit, než jsme teďka. Darovali, nevím, jakože, jak říkám, Michalovce nás tam trošku zatlačili a i v tom druhém poločase mohli dát na 2-1, nevyužili šanci, jsme rádi, že jsme ji mohli využít, takže jak říkám, těžko se tady vyhrává a jsme rádi za ty tři body.